Vyrážíme do Kozlovic a všimněte si, čím. Co říkáš, Maty, na to? Nový parník, druhé místo a najednou řidič se vrátí starý Martin, který tady přijde po nevím kolika týdnech, ale je tady, máme nový krásný autobus. Já jsem vždycky říkal, půlkom, jak budou výsledky, bude všechno. No to už tady jezdí parník, přijdu na místo, kavička připravená. Jsme na druhém místě, i předseda už s náma jede na zápas. Všechno je tak, jak má být. Všechno je tak, jak má být. A teď už to schází jenom to, ta cešička na tom dortu, aby jsme ten ještě zápas mali. Ten tu dlouho nebude. Mírek. Tady předseda? Ten tu dlouho nebude. Předseda jel, pověděl, že pojede. Já jsem věděl, že pojede taky pěkný autobus, tak nebude jezdit maringotku. Když jsem byl zvyklý jezdit maringotku zelenou. Jsme druzí, už se jí odevřela lednička, když si jsme chladili. Pivečka v kyblíku, teďko už je i lednička na druhé místo. Včera Valmes prohrál, my vyhrajeme, je to o dva body. Je to tak. No a zase třeba spadnou na zemi. Tak co, Peti? Vyhrajeme. Co na to říká Horimír? Jdeme si pro tři body. Babi tiskají foto. On to všecko vidí. Pojď, maminko. Sídečko, prosím. He traded his guns for love, but he's caught in the crossfire, and he keeps waking up, but it's not to the sound of birds. The tyranny, the violent streets, the pride of all that we're blessed with, and we can't get enough. Hey, Gondo. Tak frajeři mají 30 let a sedí po dvou a Bojnár je sám a má tam 4 sedadla. 20 do měsícky. Vy máme 60 let a pojďte ještě jde krávoši. Na soupeře respekt mám každému, ať už poslední nebo první, to je celkem jedno, ale já se dělám na nás. Pokud budeme hrát tak, jak chceme hrát, tak to zvládneme i tady. Nejde nezmínit včerejší výsledky, jako nejde. Všichni jste viděli, ty, co záleží na nás, můžeme se někam úplně dotáhnout, někomu zase odskočit. A na tento moment jsme přece čekali. Na tento moment jsme čekali a ten je teďka tady. Trust what I'm given, when faith still needs a gun. Whose ammunition justifies the gun? And I can't see from the backseat, so I'm asking from above, can I trust what I'm given? Mám na prvního, už pustí, vyhrám dneska. Pojčušku, jeď. Ticho, ty vole. Rozvodci, hámí to! Pojď! Pojď! Pojď!
Stala se nemila věc.